Na ulici Bednaříkova chystá soukromý investor výstavbu nového polifunkčního domu. My se domníváme, stejně jako v mnoha dalších případech, že Líšeň je svým způsobem už dostatečně zahuštěná a že dojde k snížení pohody bydlení, že nejsou dořešeny parkování, doprava a další věci, a proto nepodporujeme tuto výstavbu plošně jako celé zastupitelstvo. Majitel pozemku nabyl pozemek v roce 1999 s úmyslem vystavět v této lokalitě cukrárnu. Myslím si, že ani proti tomuto účelu by v této době ani tehdy nebyly žádné námitky, nicméně nyní přichází s projektem čtyřpatrového polifunkčního domu. To je z našeho pohledu nepřijatelné a stanovisko zastupitelstva bylo víceméně jednomyslné, a to tak, že tyto pozemky se prodávat nemají. Polifunkční dům má vzniknout mezi konečnou zastávky Jírova a ulici Bednaříkovou, respektive mezi firmou Infotel a ulici Bednaříkovou. V tuto chvíli je to zelená plocha, která myslím, že vytváří určitou zelenou bariéru mezi čtyřproudovou komunikací a vlastními obytnými domy. Nicméně jako vždy záleží na městě Brnu, které je výlučným vlastníkem pozemků, jestli pozemky prodá nebo neprodá. Za nás se domníváme, že v podstatě výstavba v sídlišti na úkor zeleně není správná.